Čus, to je Šverika, dneska Šveriku z dalšího Minecraftu a dneska lidi tady máme něco, co byste opravdu nečekali, že se vůbec něco v Minecraftu takového stane. Dneska tady máme adventure mapu s minionama z filmu Já padouch. Můžete si všimnout, že tady máme prostě úplně totálně všude miniony, což je úplně totálně šílený, vidíte to tady sami o sobě, no samo o sobě, miniony jsou sami o sobě prostě šílený, co si budem, a vypadá to prostě naprosto luxusně, co si budem, já jsem na tu mapu strašně moc zvědavý, protože to bude opravdu šílený. A 100% ta mapa bude na 100 pro na nějaký určitě 2-3 díly, už to úplně tak jako vidím, něco podobného jako to bylo se Sonicem. A mělo by to být o tom, že vlastně budeme hrát za Grua, co jsem tak jako pochopil, a budeme právě bojovat proti těm nepřátelům, co vlastně jste bojovali v těch filmech. Takže jsem právě na to celkem dost zvědavý a zároveň budeme i vlastně sbírat všechny možné miniony, aby jsme měli svoji vlastní obří crew těch minionů po sobě, takže uvidíme, jak to dopadne. Pokud se vám bavili, kolíbit, nezapomeňte lidi hodit like, a když tady budeme prostě klasicky přes 500 lajků nebo i víc, bude to fakt úžasný, nahypujte to pořádně a jdem se do toho vrhnout. Máme tady dva mody, Adventure mod, Sandbox mod. Adventure mod je právě ten mod, který by se prej měl hrát, protože tam je právě ten příběh a podobně, takže uvidíme, jak to dopadne a pojďme dát tady tohoto ready. A my jsme se teda momentálně teďko teda spavnuli v nějakém baráku. Proč mám takový blbej dojem, že tohle je ten barák toho Grua? Kámo, ta hudba? Kámo, to je prostě hudba z minionů, z té hry, která byla na mobily, jak si tam neustále běhali za toho určitýho miniona a běželi jste doprava, doleva, chápem se, co mám na mysli. Prostě nějaká taková ta variace na ten Temple Run a to bylo velmi dobré, protože si pamatuju, že jsem to, když jsem byl na základce, tak jsem to strašně moc hrozně hrál. Hrozně mi to bavilo. Nicméně tak či tak, my jsme teda v baráku a nevím, co teď mám teda ráně dělat, protože já se dostat nikam dál nemůžu. Což mi přijde, že je trošičku jako zvláštní. A nevím, jako co teda v tomto případě teda mám jako dělat. O! Pozor! Jak když dám pravý tlačítko, nebo Interact with Wardrobe to open, já jsem si otevřel tady takhle šatní skříň a můžu skočit dolů. Ojojojoj, my tady máme základnu! Takhle, o, nazdar kámo, počkej, můžu fláknout. Což to to, počkej, můžu víckrát fláknout, nemůžu, škoda, tak počkej, můžu fláknout tohle. Ok, počkej, počkej, tohle ještě, ne? U nich to nejde, tak to je celkem škoda, že můžeme flákat jenom ty, co jsou tam teda, jo. Co se děje, tak můžeš fláknout, to je topovka. OK, a teďko tady máme teda nějaký instrukce, máme tady nějaký tutoriál, co a jak vlastně všechno budeme dělat. Tady máme dokonce nějaký body, to docela čumím na to. Mission progress, jasně. Vypadá to, že tady budeme mít asi 5 misí, co tak jako to vypadá. A dokonce si tady asi nejspíš budeme vybírat dokonce i nějaký vozidla. No to bude hodně vtipný. Takže začneme teda s tím, že bychom teda zašli asi tady k tomu tutoriálu, ať nám to teda nějak prostě vysvětlej. Takže koukáme teďko na televizi a říkají mi, že takže ty chceš být ten největší super padouch, co je na životě, no na světě, na životě, co to je sakra. Pracuju pro Valion Network Channel, dobře, a prej nás sledujou, OK. Who is I is not important, jasně, kdo jsem já, tak není důležitý. A prej sledujou taky samozřejmě miniony. A OK, dobře. Prej teda mi nám teďko řekli, že prej kousek od nás se prej nachází nějaký tajemný silný artefakt, který bychom měli získat. Dobře. A nachází se to prej v nějakým record storeu, který se nachází teda naproti našemu, nebo vlastně naší nějaký základně, jo, my máme dokonce nějakou základnu, ale asi nejspíš teda za Grua nehrajem, jak to teda vypadá. Teď mi tady ukazují něco s Transport-O-Maticem, což je asi nejspíš teda nějaký teleporter, který mi vždycky jako portne do nějaký ty mise, jo. Give your minions a banana, počkej, teď mám teda quest, že vám prej dát teda jídlo našim tej minionům, tak pojďme jim teda dát banán, ale čau kámo, počkej, on za mnou poběží, on za mnou běží, když držím banán, takhle, na, OK, mám banán, enter the secret underground tunnel, počkej, a když jsem mu dal banán, tak on za mnou bude chodit, what? Takže prostě já mám teďko miniona, který za mnou furt neustále bude chodit, ježiš, tak to je top. To je top, dobře, tak pojďme teda tady do tohohle, kam mám jít teda za tímhle tím, OK, to mi teda tak říkají, že mám jít dáčko sem do tímhle tím směrem, to tady se bude odemykat spoustu věcí, to bude ještě hodně zajímavý, tohle to možná bude navíc jak 3 díly, jo. OK, mám jít teda tady tudy nějakou teda, pojďme jo, nejde za mnou, jdem nějakou teda nějakým tunelem, OK, tyjo, ta hudba ještě u toho, co tady teda máme, co to je? Firefighter Minion, počkej, já jsem získal nějaký kostým. Na toho miniona. Takže
Pokud chci jít teda dál, tak potřebuji nějakýho miniona, který má právě schopnosti právě mít toho hasiče. Takže když já to dám jemu, i život se změnil na hasiče. To je top, to je top. OK, takže co teda mám reálně udělat? Já mám teda jako, oh, když k tomu přijdu, tak auto automaticky začne hasit. Ježiš, to je topovka. Skvělý. Vlastně já ho můžu jako i měnit, co? To je docela dobrý. To vypadá velmi dobře, když jako můžeme toho miniona neustále jako měnit. Počkej, chci za to banán? Ne, nechci za to banán. Tak pojď prosím tě, kámo. Půjdej za mnou, já doufám, že teda za mnou jako potom jako přijde, no uvidíme ještě. OK, dostali jsme se ale na druhou stranu a to je asi nejdůležitější, takže vylezeme teda nahoru a jo, use to deploy a holo map. Vylezli jsme ven a wow, máme tady teda město nějaký, jo. Počkej, já jsem teda tady teďko takhle tady hodil teda nějakou mapu. My jsme momentálně tady a máme se teda dostat tamhle. Což asi nejspíš, je tamhle record shop, jasně. Tak, já to takhle vždycky teda můžu vyhodit a vždycky se mi vyhodí ta mapa, jasně. A můžu teda i nějak zavřít, nebo asi nemůžu, kámo, tak to je docela zajímavý. Ale minion teda jde za mnou a to je důležitý teda, jo. Takže teda zajdeme tam do toho record shopu a uvidíme, co se tam teda jako reálně bude dít. Schválně, jestli teda jako tam seberem teda nějaký ten artefakt, nebo jako jak, uvidíme. Tady mám nějakýho týpka. Počkej, use the fart bomb. Cheese Ray nebo Shrink Ray to ruin day, their day. Počkej, takže já můžu prostě tady něco provést a když mu něco provedu, tak jako tím uskazím samozřejmě jeden, to je logický, ale jako já hlavně nemám žádnou z těch věcí, takže já mu nemůžu jako nějak něco jako ublížit. Maximálně můžu vzít tady tohleto, ani těmu taky nefláknu, tak to je docela takový trapný teda no. Takže musím si to asi nejspíš jako odemknout teprve, jo, ale uvidíme. Takže pojď minione, jdeme tady teda dovnitř, nazdar. A co se teďko tady děje? Kam je to portlo? Jo, ona mi to teďko ukazuje, co vlastně a jak, jako kam jako má mít a co se tady vlastně všechno děje. Vlastně musím být potichu, protože jsou tady nějaký teda stráže. Jo, oni tam docela dost teda, jako mi to tady právě hlavně říkají, jo. A právě mi to tam ukazovalo, jaký ten artefakt právě máme sebrat. Šmaj, jak on tady je furt, ne? To je asi ono, že jo. Dragon Medailon, ten máme sebrat, to je ten artefakt. Ten máme získat. OK, není problém, seberem to. Takže, dobře, but let me tell you if the question is whenever the skill something, the answer is always yes. Takže, pokud se zeptáš, jestli to mám ukrást nebo ne, otázka je vždycky, že ano. Zajímavý. Jo, zároveň tady máme nějakýho teda doktora Nefaria. Tady ten týpek asi prej nejspíš. Počkej, proč hraju za miniona? Teď hraju za miniona? Co se sakra stalo? Počkej, wait. Já jsem získal nějaký record key. Kamo, co se sakra děje? Já to normálně nestíhám číst. Vůbec totálně nechápu, prej máme touto poslechnout tady v budce číslo 2. Takže asi nejspíš on mi teda pomůže v tom, jako abychom se teda dostali. Je další nějaký 15 bodů, 15 peněz, nějaký safe jsem vykrat. Aby jsme se teda někam dostali, ale já teda reálně nechápu, proč hraju za miniona. To je asi to nejšílenější, co může být, ale jako je to fajn, OK. Pojďme teda dát desku teda sem a co se sakra stane, když to tady teda začneme teda přehrávat, jo. Oh. Někam je to portlo. Nice. Sneak around the side. So, minions, nice to talk to you personally, I guess. Nice, dobře, takže já se mám teda kam sníknout. Nevím kam, možná tamhle kleptí ženský, asi se mám teda sníknout tamhle teda, jo. Vám mě teda nesmí vidět, jo, nesmí o mě vůbec vědět, teda takováhle ženská, tamhle tam jako si tam něco čte, jo. Ona mě čumí, ne? Ne, nečumí na mě, je to v pohodě. Takže, co to tady můžu sebrat? Co to tady mám? Sticky hand? To je co sakra? Need some to test out of your... Počkej, takže tohle je teda prej jeho nejnovější... What? Tady to je nějaký jeho nejnovější vynález, tady ta sticky hand. Ale vůbec teda třeba totálně reálně nechápu, co to sakra je. Možná tamhle nahoru? BTF? Jo, já jsem si to tamhle takhle vytáhnul nahoru, jasně. Můžu se jako přitáhnout? Jasně, já to chápu, že? Čiž to na to? To je takováhle ruka, která se jako přitáhne a já se můžu přitáhnout někam, jo? Teď jsem si přitáhnul tady nějakou čestku. Takže tu čestku můžu odtáhnout, počkej, pojď sem kámo, odtáhni sem a já přesto můžu takhle vylézt nahoru. Ježiši kreste, no tak to je kravina. Tak to bych teda třeba nečekal něco takového, že tady bude prostě takováhle blbůstka, kterou prostě se můžeme dostat takhle krásně teda nahoru, jako. To bych fakt nečekal, takhle, tak se to si mě přitáhni, díky. A můžeme jít dál, nice. Takže jsme teda se dostali takhle krásně nahoru. Ty krásno, tady teda mám možnost teda těch krabic vytáhnout daleko víc teda jo.
Takže musíme to teda nějak vyřešit, jak to teda právě tady pořešit s tím guardem. Mám teda jako tu krabici hodit na něj, nebo jak to mám chápat? Jasně, chápu, já jsem se teďko teda přečetl, že já to tady stačí, když to takhle schodím dolů a on ten guard k tomu přijde, aby se na to teda přišel podívat. A my můžeme teďko tady krásně projít, tada, nice, ideál. Takže juj, teď si musím teda dát pozor na ty další guardy. Takže potřebuju nějakou další krabici, jo. Musím se teda nějak teda dostat prostě nahoru. Jasně, ta krabice je teda tady. Takže prosím tě, já si teda tu krabici takhle vezmu. Přitáhni k sobě až, díky. Ještě prosím tě, přitáhni to. Ano, nádhera, ještě ke mně. Tak, super, můžu se teda dostat takhle hezky nahoru. A teď se dostanu sem. Teďko přitáhni tu krabici až takhle hezky. Tak super. Ještě, pojď, hele, pojď. Dobrý, mám to nahoře. Potřebuju to přitáhnout až sem, díky. Tak, super. A jo, teď ho to takhle můžu vytáhnout, díky. Ale tam je nějaký bonus, počkej, tak to si ještě teda vezmem, hele. Super, já zajdu sem. Tak, dej mi krabici. Přitáhni to až k sobě, již má. Krabice blbne, to nemůžem. Tak, díky. Dostane se sem, co to je? Flashlight minion kostým. Počkej, já jsem dostal nějaký kostým. Flashlight kostým. Počkej, takže novej kostým teda na toho miniona mám. Nice. Akorát teda nevím jako jaký, nevím co to sakra jako teda bude, ale uvidíme, těžko říct, možná to bude minion s nějakou baterkou, ale uvidíme. Schválně, já teda takhle tady tu zase teda tam dostanu, tohoto si otevřem a jdeme teda dál. Pozor, takže tady teda něco máme, můžu to prosím tě zničit, nemůžu to zničit, teď si tam teda nedostanem. Musíme se dostat někudy jinudy, už máte ale šílený, jak hraju za toho miniona, jako nikdy bych nečekal, že budu hrát v Minecraftu za miniona. TP šílený, nebo takhle, za mimoně, jo, abyste když tak neřekli. Hele, teď to můžu zničit, oh nice. Paráda, fajn, a kam teďko? Takže to taky můžu zničit a dostaneme se teda dolů. OK, a tady teda tady máme ty gardy dál, tak to tady není moc jako dobrý. Hele, odlákej pozornost a teď můžeš projít tudy. Skvělý, hele, zatáhni za to, díky. Dostaneme se teda zpátky a tady jsem si teda otevřel dveře. Ty, já už jsem fakt zvědavý, jako když se k tomu artefaktu dostaneme, neříkej mi, že už u něj nebudeme. Možná za chviličku už jo. Hele, já potřebuji získat krabici sem, jo. Ale musím si dát zároveň pozor na to, aby mě teda nikdo neviděl. A super, hele, mám krabici. Tak, dostan se prosím tě přímo sem k tomuhle tomu a vyskákej na to nahoru. Jo, teď ti potřebuji nahoru, jo. Počkej. Dostaní. Tak, super, je tady. Vyskákej nahoru. Skvělý. Ještě sem. A jsme teda tady. Teď musíme odlákat pozornost. Díky. Všichni jdou k tomu a já teda můžu jít hezky dál, nádhera. Pro mě to jde jedna radost, lidi, to je úplně šílený. Já jsem spokojený. Ta minihra, nebo tahle ta mapa, je prostě úplně úžasná, mě to hrozně baví. Fakt je to úplně takový autentický, vypadá to velmi dobře. OK, tak vylezem jsem teda nahoru. A co se teď bude dít, jestli teď to tu odtáhnem, tohletu krabici si teda přitáhnem, můžeme vylézt nahoru. Tohleto potřebuju zastavit, abych se dostal k té věci bonusový. Tady to počkej, otevřu to, jasně, zatáhni za to. A můžu to zastavit. A vytáhni to, díky. Tak, dostan se k tomu. A máme kostým na dalšího miniona, roller skater. Počkej, to jsem nechtěl takhle spadnout. Dobře, takže evidentně to bude minion s nějakýma prostě bruslema, něco takovýho. To bude docela zajímavý, jako jak to ještě dopadne, ty krása, kolik těch kostýmů tady bude. Kolik oni psali, že jich máme? 15 kostýmů bude celkem, jo. No tak to je docela dobrý. Tak jestli potom budu moct mít tolik minionů najednou, tak to bude velká sranda teda, jo, uvidíme. Grab the dragon medallion with your sticky hand. OK, takže máme teda chytnout teda ten medallion s tímhletím. Tak ale došáhnu tam. To je takový trošičku naprč, já tam nedošáhnu, jo. Tak trošičku jako teda ne... Mám to! Nice! Tak super, can't believe it, did you really did it. Jo, teďko teda právě se odsud teda máme nějak rychle dostat. Musíme rychle odsud nějak zdrhnout, takže vypadá to, že asi zdrhneme tady odsud. Tudy, dobře. Můžu takhle stáhnout dolů. Díky, přeskočíme to. Potřebuji tam nějakou tu čestu. Takže... Přitáhní, díky. No, ale já musím něco nějak udělat teda to, aby jsem se teda dostal teda tam, jo. To bude ještě docela vtipný. OK, takže toto přitáhni, díky. A počkej, mám se dostat teda tamhle nahoru? A toto teda můžeš stáhnout dolů. Kam teď? Tudy nahoru? Jasně. Tamhle máme teda další krabici, to nevím teďko. Jo, počkej.
To mám teda využít asi na to, abych teda přeskočil na druhou stranu, že jo? To já nezvládám. Teď se docela vřítí, protože jestli mě teďko tady nikdo načape, tak jsem úplně v hajzlu. Nejdobrý, můžu vylézt nahoru, to já jsem se tyjo. Tady mám zbláznil z toho, no a ne, sakra! Dobrý, ale stále můžeme přeskakovat dál, takže je to úplně totálně v pohodě. Jenom mi teď sakra, řekni, co máme sakra teď udělat, jako abych se teda dostal nějak dál, jo? To jako, tohle to bylo ještě vtipný, jo? Hele, ne, já tam neskočím. Tak teďko teda už snad doufám, ale jo, pojď, dobrý, jsem tam, tak sláva. Tady tohoto vytáhni, díky, tohoto vytáhni, ještě někam můžu, nebo možná dolů, ale já to nechci riskovat, když, no, počkej, já tam teda budu muset asi nejspíš dolů, jo, takže já takhle hezky sjedu, ježma, on mě nesmí vidět, kámo, co mám udělat ale, to mám teda schodit nějak ty krabice, ne, tyjo, nevím jak, musím nějak schodit ty krabice, ty jsou tady takhle na té druhé straně, no. Takže se musím nejdřív dostat tady na druhou stranu. Tak stáhneme krabice tady, tohoto prosím tě zatáhni, tohoto prosím tě vytáhni a dostan se sem. Zatáhni za krabice. Banana. OK, tak a můžeš to vždycky jako přeskočit a můžeš se dostat teda dál. Jenom teda nevím jako kudy, protože tady máme, jo, zatáhni, tak. Dobré, jsme tudy. Tam mám teda dalšího garda, takže se musíme teďko o něj rychle postarat. Možná takhle. Pěkně, jsem to na něj schodil. Tamhle další. Nádhera. Ještě nahoře něco najdu. Mně přijde, že asi možná ne, nebo já nevím, těžko říct. Ale to můžu vytáhnout. Aby tam nebyl nějaký kostým, no, ale tak nevadí. Když tak třeba se vrátím pro něj, no, nevadí. Já prostě tak člověk bych chtěl najít všechny kostýmy, protože to je prostě skvělý. Neříkejte, že ne, že byste mohli mít prostě všechny možné kostýmy na ty miniony. Takže tudy, hezky to přeskáčem, jako takhle jde parkour podílanej. Takhle, díky. A jsem tady, tak skvělý. Takže další týpek, musím ho dostat teda nějak sem. No, jasně, já ho jenom odlákám a prostě normálně půjdeme dál. OK, tak jo, ale co teď? Jo, tam je další guard, jasně, tak vylezem nahoru, co se teď bude dít dál. Hele, krabice, tu dostanem sem, můžu vylézt nahoru. A půjdeme tudy, ano, takhle hezky přeskočíme, teda díky bohu za to, že jsme teda tím minionem, že vlastně on se tam jako dostane úplně sám, jak je mrňavej, tak ho vlastně si ho nikdo nevšimne, to je úplně super. Dobře, takže co teď, tohle můžu teda nějak akorát k sobě, vytáhnout to takhle nahoru, jasně. A počkej, mně přijde jako kdyby tady tudy bysme měli jít, anebo tady bude nějaký secret. A česta, to stáhni. A nic víc, jo, tady zatáhni za toho tu páčku a jdeme dál. Je, už jsme tady, už jsme na konci, oh nice, tak se mi otevřou dveře a dali jsme to, paráda, teďko hrajeme teda za sebe, takže skvělý, prejže magnificent work minions, prostě super práce, dobré, takže jsem za to získal teda peníze. Co teď? Odemkli se mi teda konečně nějaký vozidla. Hey kid, listen, there's some good and some bad news. Počkej, nějaký dobrý a špatný zprávy, to si jdu rychle přečíst. Jasně, prejže teda minioni teda ukradli ten medailonek. To je v pohodě. Ale problém je to, že je teda prej nakonec chytili, což je docela dost problém teda. Ale uvidíme, jak se to dál teda bude vyvíjet. Tak či tak, teda prej noví minioni přišli do naší základny, což je skvělý. Takže to určitě nějak potom vymyslíme. A tady potom dokonce mám i nějaký chase race, jo. Tak či tak ten chase race, když tak to budeme zkoušet až příště, protože dneska to už jako nestíháme. Ale já chci zkusit hlavně ten kostým. Kámo! Kostým, že má na sobě takovýhle sluchátka, to je top. A co tadyhle ten, jak se jmenuje, flashlight? Že on jak vězeň. Wow, OK, tak to je docela fakt zajímavý. Teď dokonce mám i nějaký radar na to, abych teda získal když tak nějaký kolektibly. Zajímavý, vždycky mi to ukáže, jak je to daleko, to je docela taky hustý. Ale možná nějaký kolektibly bychom možná mohli nějak někde tady punch to vandalize. O, tím, že budeme vandalem, tak můžeme takhle aspoň teda jako získat nějaký peníze navíc, tak to se docela hodí. Takže tak lidi, budeme dneska to takhle tady skončíme, příště budeme pokračovat samozřejmě v minionech. Vypadá jako opravdu super adventure mapa, takže tak ještě moc v tom jako nemoc nevyznám, uvidíme jak to bude, jak to prostě pokračovat dál. Hele, uvidíme jak to dopadne, pokud se vám videjko líbilo, dejte like a uvidíme se příště, zatím čus.